Čahoj lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tady budeme hrát Flappy Bird. Sice to není takový to originální, ale jakože já vím, že tohle se nebude mít žádný zhlédnutí, ale tak jako vidím se a chtěl jsem něco natočit. OK? Tak jdeme na to. Dáme se nejdřív easy. Je to takový lehčí Flappy Bird, bych nazval. A zase to nebudu jako u Brawl Dashe moc komentovat. Jinak, napište mi do komentářů, kolik bych se zasloužil odběratelů. Jen tak. Taková otázka. Já nevím, jestli takový offline hry prostě vždycky stáhnu, když se nudím. Nevím, jak to máte vy. Co si stáhnete za aplikace, když se nudíte? A já vás znám, vy se hnedka po 5 minutách smažete. Já taky, teda co? No, 169, jo, 160, ne, už 170, to je smutný, teda co? Je fakt hodně easy Flappy Bird. Já jsem řekl, že je to fakt hodně easy Flappy Bird a já umřu. To jsem neudělal schválně, Ne, to jsem neudělal schválně. Teďka si dáme medium. OK. Dáme se teďka hard a doufám, že to už budu komentovat. OK. Jo, tak tohle je už o hodně těžší. Hnedka to je jedno. Dáme se to ještě jednou. Jo, a tady jsme to vyplo. Takže děkuji, že jste to dokoukali. A čau.